Všechny zdravím. Zítra jde poslední pašík na onen svět, takže se vám chtěl jenom ukázat, že opravdu jak i narost, že skončily prázdniny a to prasátko opravdu, vidíte na něj, jak je veliký, má opravdu dobrý 2 metráky, jo, jestli ne víc. Těžko, opravdu se mi to odhaduje, ale budu potom vážit pašíka po kouskách, takže budu vidět 100%. Eliška se k němu vlze, abyste viděli jenom ten poměr toho těla vůči Elišce. Jo? Eliško, jdi tam k němu a zkus mu něco dát jídlu, jestli bude chtít. Rohlíček. No je baštěnej, viď? Jdi tam k němu blíž, nebo si stopni za něj, aby to bylo vidět. Také za něj. No, je to veliký zvířátko, viď? No, to je ono, teď je to krásně vidět, hele. Ale jak je Eliška za něj malinkatá, vidíte to všichni? Jo. Eliška ve 4. třídě, podívejte se, pašík, jaký je to obr oproti ní, no. Jo. Takže prostě při kvalitním krmení to prasátko opravdu roste a to je ještě nějaký jakoby úplně superový plemeno. Podívejte, jak je dlouhej, jo. Prostě ta kotleta a tohle všechno, to bude úplně super. Sádla bude mít málo, protože když jsem před 14 dny dělal jeho bráchu, tak ten měl na hřbetě asi 3 cm sádla a byl teda jakoby kulatější než tadyhle ten, jo. Takže prostě tohle je úplně super prostě výtěžnost. Hromada masa, málo sádla, no. To si budeme povídat, prostě maso je důležitější, no. Hej, pašíku, no, už se to blíží, ráno. Je mi tě líto, ale dá se nic dělat. Tak to prostě je, no. Nechce rohlíček? Nechce. Tak mu ho tady do korejtka a moc ho potom sebere, no. No jo. Tak, hezky ho pohláď. Jsou hodný ty prasátka, viď? Jsou taky obrovský zvířata, těžký, tak jsou hrozně hodňoučký, no. A že mi tě úplně líto, no. Ale co se dá dělat? Jíst se musí. My jsme masožravci. Hej, Eliško. Řízek obložený řízkem. Ne chleba chlebem. No jo, pašíčku. A můžeš být v klidu. Nic nebudeš cítit. Bude to rychlovka. Ani to nebudeš vědět. Ani tě to nebude bolet nic. Tak a to už se vlastně taky dostávám k tomu, že opravdu spousta lidí mi píše, že chce vidět zabíjačku. Moc krát se opakuju, nebudu natáčet zabíjačku, nebudu, protože YouTube prostě tyhle ty věci nemá rád a jsou potom problémy s publikováním toho videa, kde prostě jak se říká, je pašík na márách a ještě z něho teče červená, jo, prostě je to špatně a já tohoto neovlivním, no, samozřejmě spousta dnešních mladých lidí nebo dětí si myslí, že maso roste v mrazáku někde v obchodňáku, není to pravda, musí se nejdřív to prasátko vykrmit, potom nechci používat to slovo, ale prostě všichni víte, jak to má být, jo. Prostě tak to prostě je, takový život je a když jsou prostě mezi náma ještě do dneška pořád lidi, kteří to nechtějí chápat, tak já už s tím stejně vůbec nic neudělám, no. Takže chtěli jsme vám tady s Eliškou ukázat, že opravdu pašík máme vlastně konec srpna.
respektive začátek září už je, tak, abych to řekl správně. A jestli se nepletu, tak jsme pašíky přivezli někdy koncem března nebo začátkem dubna, nejsem si úplně jist. Mám to někde napsaný samozřejmě, protože máme registrované hospodářství, takže tam to napsaný bude. No a podívejte se, to je nádhera, no. Já už vidím, já už se úplně vidím. No jo, pašíčku, no. Ten jeho bráška o tom úplně věděl, že tam jde. Ten to věděl, ten to vycítil, no. Nedá se nic dělat. Tak jo, takže s letošníma pašíkama poslední video. Jak říkám, neptejte se mě, nechtějte po mně, abych natáčel zabíjačku, prostě nelze. YouTube to prostě nechce a já se tady s nikým nebudu dohadovat, dělat si práci, aby mi to potom smazali, nebo tak, to je to jako ne, no. Výrobky samozřejmě uvidíte, to je jako ta jasná věc. Kdo už mě sleduje delší dobu, tak jsem měl i video, kde jsme pašíka kuchali, čistili střeva a bohužel, přestože to video bylo na světě nebo v oběhu několik měsíců, tak stejně mi ho dali pryč, jo. Takže já už prostě tohleto prostě riskovat nebudu. No. Jinak otázky směrem k Elišce, že má zlomenou ruku, to všichni vidíte, že jo. Jo, dělala kraviny, co si budeme vykládat, dělala hlouposti na koni, ona to ví moc dobře, že ty hlouposti dělat neměla, no stalo, takže nic vážného, prostě klasicky zlomená ruka, a 3 neděle za měsíc, sedne na koně a bude jezdit dál. Tak jo, tak se mějte a výrobky z čuníka bude mě určitě uvidíte.